36 Drinky Experience společnosti České dráhy ze směru Strančice. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 7 minut přijede prvnímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Praha nádraží. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 8 minut. Společnosti České dráhy ze směru Strančice. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 7 minut přijede prvnímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Praha nádraží. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 8 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 2536 S9 společnosti České dráhy cestě v Strančice, který dále pokračuje ve směru Praha nádraží.
Thank you.
Vážení cestující, osobní vlak číslo 2540 linky S9 společnosti České dráhy ze směru Benešov Prahy, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, přijíždí k prvnímu nástupišti. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou jíždí vlak. Pojď honem.
Tak je šikovný.